svoji holku takhle nepustil s nějakýma kámošima. Protože i když to jsou kámoši, tak tohle by mi vadilo reálně. Ano, čet, jsem zasraná. Žádný cimrtka, ale mě by prostě tohle vadilo, kámo, kdyby nějaký kluk udělal můj holce, že by prostě takhle zadu, kámo, na ní napích. Prostě omlouval se, prostě mě by to vadilo, kámo, a okamžitě bych jí vlastně vyhostil. Ukončil bych spolupráci a u mě doma by se měnil personál.